Čau, já jsem Morlox a vítám vás u nové série z Rigetta San Andreas. A za mnou je Bonito a ten právě tady si připravuje track. Čauko. A už po třetí to natáčíme. Se mi to dvakrát seklo a bylo to jenom tím, že jsem si nastavoval trošku zvuk, no. Ale tak jako snad už jako to po čtvrtý nebude a teď už to dáme. A opět se mu to asi trošku buglo. No dobrý, už to funguje, on tady musí si napojit ten návěs, Arctic, aby jsme mohli vůbec dělat tu stejnou práci. Kam jdeš? Já to zapřáhnu ještě zpátky tadyhle z toho, aby někdo neměl blbý keci. Aha, ty jsi měl se bugnout, vidíte, že se to někdy buguje, protože tenhle server je na americkém hostingu, teda aspoň mi to tak bylo, nám to bylo tak řečeno, a proto jsou pingy nad 300, nad 200, nad 150 spíš, no. Někdo tady má i 100, takže je to na americkém serveru, potom mají ty Evropani a jiný země, co tady hrajou, je to fakt jako tady hodně národností, i Češi samozřejmě zastoupení, a je nás tady celkem dost Čechů, teda aspoň tak 10, co tady znám. A my dáme pár zakázek a... Počkej, že musím natankovat. Jo, já mám natankováno, to je dobrý. Jinak si budeme vydělávat na vlastní taháč, vlastní kamion, teda vlastní taháč a návěs, takhle. A baráček nějaký, no, si koupíme. Je tady dost, zatím teda jednoslotovej. A taky tady musíme dělat různý úkoly, trošku větší úkoly. Třeba 15 zakázek právě odvíst tady s tím návěsem. Kolik? 500, 50, ne? 500. Nebo kolik? 500 vlastně. 500, no. Já. Start konvoj, já nevím, tam furt je to heslo, co tam musíš dávat. Jo, ty ho tam máš nastavený celkově. Já se pamatuju. Pojedeme asi jenom do nějakého kratšího zatím, protože tady jako moc jich tady není, no. A nebo do Las Venturas dáme a povezeme suplís. Ale já jsem naše šuplíky. Naše šuplíky, jo. Takže povezeme šuplíky, no. A nakládáme v Anjupine Warehouse. Jinak je tady mnoho ostrovů, možná si nějaké ukážeme, když nám to vyjde. Snap. Wow, ty mám nějaký dost vysoký ping, čeče. Já taky mám skoro. No, ty jsi měl 300. Já jsem měl 390 teďka ping. Hej, ale takový zajímavý obrys Chiliandu, že vidím až nahoru, což je zajímavý, že já mám vykreslenou vzdálenost úplně nízkou nějakou. No, snad se nám to nějak nesekne, doufám. Já jsem to tak no. Chtěl, by mě asi fakt jeblo. No to asi jo. Let go. Jinak zvuky jsem hodně stišil, už to nebudu nějak v nastavení, protože by jsem sekl zase. To už nevím. Čekaj, já naložím. Bony to bude stále couvat a někdy... Ajajajaj, lag. A někdy budou chvilkový lagy i u mě. A tohle je brutální lag. No, koukám, že ti ten návěs skáče všelijak, to je normální. Teď už dobrý. Jinak IP toto se bude v popisu dá. My tady hrajeme skoro pořád poslední dobou. Když se dá. Jinak když to máte, tak asi z reálu někdo pozná, že to troubí. Tam to teda v reálu sice netroubí, tam to no. Většinou jakože tak jako pípá, ale to jedno a to samý skoro. A jedeme do Red Sun Industries, což je Las Venturas, a potom když chytneme nějakou lepší zakázku i na nějaký ostrovy, tak to. Ale musíme se vyhnout mému místu, kde se to seká skoro pravidelně, i když nenatáčím. To nevím, s čím to je, jaká chyba. Jinak tady nalevo je takový parkoviště provizorní pro ty, co bydlí tady v Anjupine a nemají tady nějaký větší světový barák. Tak tady parkujou svoje miláčky. Juhu. A my vyrážíme 18 plus GTF kids. A už se nebudu opakovat, nebudu říkat nějaký, jo, radary. To musíme zopakovat každopádně radary. To jako tady tuším jeden bude radar teďka. To si můžeme rovnou ukázat, ale trošku padu pomalejš, protože se tady asi smí 70 a vidíte tady po pravý straně hned takhle to zaberu kameru. A je to úplně teda jako někdy fakt. Tady ten je 80-kovej, ne, radar. Jo. Myslím, že tady to...
Má to tady někdy v chatu, tady napíše modře právě takový zprávy a tam jsou právě hodnoty, kolik vlastně můžete jet ve městě na daňcích a podobně. Tak, jinak se tady pořádají i třeba větší konvoje, třeba i 20 lidí, když se sejde někdy a potom je ale to pěkný zmatek někdy. Ale my jezdíme jenom takhle ve dvou, tak nejlepší. No, i pohodový. Black Mountain má za zbinky admin. Fun finish. Change your nickname. Jo no. Oh. Admins. Tady Sandman tady není. Čekáme totiž na jedno admina Sandman, aby si tady změnil Bonitonic. Trošku ho upravil. Aby. Já jsem se ho taky upravil, já jsem tady byl za starý nick. NVO něco bla bla bla. A se to změnit právě na Morlocks.cz, protože Morlocks 330 je můj starý účet, teda nový účet jsem si založil a aby to nemělo nějaký ty, potom jinak prší, jo, to snažím, když prší. Jinak tohle je grafika SRT3, se to jmenuje, kdo by chtěl, proto to vlastně mění i zbraně, zvuky zbraní a to je, a potom vlastně vzhledově to vypadá úplně jinak. Teď vlastně nemůžu ani radši nebudu najíždět na mapu, no. No, jasný. Radši. Po pravý straně jste mohli vidět Solarin Industries. Velkou nesnou budou. Jinak se blížíme k mýtu. Jinak... Nebo ten Boeing. Porn beta? Až tak? No. Bacha na to mýto, ať to tam nenarveš. Radši jedu už pomalu. Jinak teď mám jenom 15 fps a to jsme měli 25 a nesekal se to, teď se to jako tak jako, nevím jestli to seká zrovna, ale tak jako není to hrozný. Oproti lagům tady bonita. Já myslím jako, že máš víc fps s tím natáčením, jak já bez natáčení. No a záleží podle času, no zajedeme kolik zakázek, ale tak aspoň dvě bychom mohli, jestli nám to teda FROP zase nerozdělí soubory kvůli nedostatku místa, ale já mám dost místa snad. Snad. Snad jo, no. Jak mám už kulatých 150 bodů a ty máš kulatých 65. Ne, dáme tak za týden, dáme stovku, ty dáš stovku určitě. Hrám 200, možná. Já si myslím, že do zítra, do večera by mohla být, no, do půlnoci, stovka, no. Stovka je vlastně takový klíčový ten, protože vlastně můžete, se vám odekne vlastně dost věcí, vlastně, že můžete mít nějakou tu licenci na policii, možná i na piloty, to nevím od kolika bodů, ale pilotní licence se dělá na jejich webu, tak tam jsou různé otázky, ze své webu, se to musíte přečíst všechno, takže to je takový, no. To poplet, policejní licence se dělá na webu. Policejní licence se dělá na webu, pilotní ne. Teda já jsem ani pilotní neskoušel, takže nevím, kde se dělá. Se tuším nakoupit taky v tom, v shopu. No. Jo, tady hele, tady mě někdo předjel, jsem se to si ty. Ne. Se díval, že bys mě předjel. Já bych tě předjel, blázen. Já tady trošku na kraji zastavím, odčerstvím se. Než ty dojedeš. Asi si hned za mnou koukám. Takže jedu dál, jedeme bomby. Mě tady můžete třeba i tím cementem. Vlastně to asi tady jezdí jenom proto, že dělají úkoly. 500 vlastně musíme najezdit tady s tím návěsem, potom 500 s jiným návěsem a dostáváme plat podle dálky vlastně. Pojedeme. A opět písečná bouře. Viditelnost, teda jako zatím dobrá. Ty vole. Už bychom aspoň ten první díl mohli dotočit a jak vidíte v chatu se nějak rozjeli hráči. A to je tady normální, no, celkem. 46 hráčů už to je, když jich tady bylo předtím míň. Boring 45. Like vagina. Jo, jinak tady napravo, už jsme se o tom bavili, když jsme natáčeli. Právě tady je base, co to jmenuje, a to je vlastně takový klap. Bacha na radar. Radar je před námi a my jedeme průměrně 80 km, takže trošku zpomalíme. Jinak tady ten je myslím stovkovej, ne? Počkej, já zkusím jít 80, neblikalo to, že to bude
To jako dání se, no, se to asi bude brát. Jo, musíme doleva. Zprava nic, zleva nic, takže asi můžem. Tak, super. Jinak tady existuje celkem zajímavá skupina Pink Crew. A přebarvila nám, když jsme tady začali hrát po dlouhé době, tak nám přebarvila hned ze začátku traky na růžovo. Tady jsme jezdili trošku jako s růžovým trakem, no, ale teď si to jako barvíme sami, no. Už konečně. Už jsem si taky koupil ten spray, takže si taky přebarvím trošičku. Jo, jinak paliva dost. Perfektní stav. Takže zatím to všechno šlape. A trošku s tím ping, se s těma FPSkama to mohlo být lepší, no. Jinak my máme zamknutý konvoj, takže se k nám nikdo nemůže připojit bez hesla. A jinak, teď tady nahlásil bonitos vlastně polohu naší. V číselném kódu, který tady jsou. Když dáte lomeno kód, tak vám vyjede úplně strašně hodně kódů. A i vysvětlení, ale tak to jsou takový ty základní příkazy v angličtině, takže to je základní to, no, to byste mohli znát. Já to trošku tady asi padu rovně a potom to přejedu. A teď jako mám trošku nějaký menší lagy, ale to snad je. Aha. Teď tady někdo zabanoval admin na jeden den za not proper. Něco s jazykem a... No, že asi to nepsal anglicky, bych řekl, a měl špatný jméno, nickname, špatný. Já jsem to přejel. Koukám, no, že jdeš někam, no, abych teď taky zabočil v bubě. No, ale první zakázku teda zatím, teda si dojedem, tak to bude teda výhra. Konečně jsem... Moc peněz, asi za to nebude, kolem 15 000 předpokládám. Za tu uraženou dálku. A teď jsme právě v Red Sun Industries, takže já si vyložím, než ty přijedeš. No, vlastně. Tak. Unloading a teď tam napíše cenu a když jedeme konvoj, tak dostáváme nějaký bonus a máme dohromady něco přes 15 000. Což je dobrý. My jednu trasu, co jsme jezdili, tak jsme dostávali asi kolem 21 000. No, tak nějak to bylo, no. Zhruba. Jinak já nemám 110 000, mám zbytek v bance, takže mám asi tak půl mega, ty už máš víc trošku. Já mám 863 000 no. Nějaký drobný. A vlastně stejně ten barák nám stojí milion, plus nějaký ten taháč, návěs, taky takhle za to dáme tak půl mega, předpokládám ještě navíc. Dohromady bych řekl, že jo, plus ještě pak takže to tak pojištění. Plus minus milion a půl, no. No. Tak. Ale abych řekl s pojištěním s rezervou, tak 2 mega mít. No. Vlastně když nemáte pojištění, tak asi o ten track přijdete přiborat si nějaký velký. Tak, dáme work. A Wet County Airport, což by nemusel být špatný, kdyby se tam nejelo. Ne, dobrý, tak se tam nejde přes to moje území. Tak dáme. Dáme to, no. Povezeme zase šuplíky, no. Zrecem Industries do Wet County, takže si ukážeme první ostrov. Tak keď, co vy, já si okay. Tady takhle zabořím. No, já to se beru popředu, vždycky. Jo, jinak, když dám stas, tak mám 126 Arctic misí, takže to ještě 400 dohromady. Tak, já tuhnu. Tak. Já tady můžete vlastně dělat celkem dost zaměstnání jako pilota a tak, ale když nemáte licenci, tak asi ne, no, takže asi musíte prostě dělat trackera, no, když přijdete poprvé. Tak. Já budu muset zase někde, no nebudu ještě zatím toho dělat z té nafty. No, tak já myslím, že nám to vydrží na ostrově asi až. No, snad. Mohlo by, no. Teď samozřejmě to trošku vezmeme s kratkou, takže... No tak jezdí asi většina lidí, než to objíždě celý takhle jako městem, tak si to tady střílím na dálnici. Já tady to je vlastně jeden asi z originální serverů, tady těch serverů není jako takhle úplně dobře propracovaných. Takže si pokud chcete zahrát na originální serveru, tak je to tady. Jo, to je úžasný server. Už nehrajeme jinde zatím. No,
47 hráčů, tady vlastně normální hráči se sem nepřipojí, protože jsou rezervní asi 3 nebo 4 sloty z 50. 3 sloty jsou rezervní pro VIP jo. účet. Tokyo Go, tady žádný radar nebude, což je super. A tady právě máme značku Red County. Tak tam jdeme. Ale pojedeme trošku dál, no. Až za trajekt. Takže ho možná potkáme, možná... jedeme přes ten most vlastně, kudy on. Kudy pluje trajekt, no. A teď právě se složil nějaký konvoj z Red County do Millstone. Což je dobrý, no. To... Jo, to... Tak to tvoje, to nechytnám, ten, to tvoje blbý místo. No, jako kdybychom to fakt objeli tam tudy, tak jo, ale tak my budeme objíždět úplně jinudy. A teď jako jsem trošku, tak co, dobrý, jel doprava, no, naštěstí. Co to je? Lomeno 30? Aha, já nejsem, jo, jsou tady místnosti, jsem zapomněl zmínit, CB2 je česká místnost, ale my máme trošku jinou, no, my máme. To je, jste viděli 18. CB2 je místnost pro Čechy a Slováky vlastně, no. Aha, jsme vinný. 18 vidíte, no, tak. To my jsme si dali za takovou svoji místnost, sem chodíme spolu. Ale my se většinou, my většinou voláme, no, takže jenom jako... Kdyby něco tak si napíšeme, já tady máme, někdo k nám projel tady. Bacha, tady jedeš a fix ty starnou ze zadu. No, dobře mu lítá návěc, hele. Jinak snad budu mít příští natáčení více FPS než tolik, protože jako ono se to aj celkem seká jinak normální bez nahrávání 60 FPS, ale doufám, že ten frap pojede, no, protože jo, někdo za náma je nějaký frajer. No a ti říkám, že tady jedeš ty starnou, no, tak borec. Já ho pustím, protože... Jeď. Jo, on si toho napřed vyložil jakože na mě počká, ale... Dobrý, dobrý. Tak tady vidíte už vlastně první ostrov vlastně, dá se říct. Fakt jako dobře udělaný to mají. Hodně dobře udělaný. Co musím nechat. Ano, ještě mám půlku nádrže, takže to by stačí po bohatě. Jo, jsme na Red County Expressway. Mm-hmm. Jako tak jako, ale mohl bych si to trošku okolit. Mě to rádio stejně ani nehraje. Dá se to tam hodit? Rádio vlastně dá si, co? Jen tak. To bude taky na to VIP. Jo, radar, bacha, radar. Jo, VIPčko, jsou tady právě výhody toho volného slotu při připojení a taky tu je výhoda právě třeba, že budete mít český stanice a tak, československý stanice, to se tady nedá, tady máte prostě nějaký anglický, ale my posloucháme Christmas, posloucháme Country 108. Country Radio. To je prostě, tam hrajou taky porový písničky, přesně na ježdění. A já jsem si teda rozbil nárazník, na to jedno. Bacha, zezadu zase borec. Jo, já mu uhnu. A ukážeme si opravování traků. Můžete vlastně přes příkaz assistance, kde máte různý flip, repair, full, fuel. A nebo zadarmo příkazem fix car. A to takhle vám zaleze pod to. A mě se vlastně opravil jenom nárazník, takže to se můžu hned jít. A jo, už jsem z toho vyskočil. Jinak tady je ochrana proti bojování, dost douše v kamionu, tak ani nemůžete nějak vy to vyhodit, takže je to úplně reální, si myslím hodně. Musím reálně vlastně hudba. Já mám vypnutý rádio kompletně asi. Radši to ani netestuji, hele. To by se nám zase seklo. Tak, jo, ty si jel natankovat? To je teď jako blbý zrovna. Na to vytečím. Já jenom tady zrovna stojí s cisternou borec. No tak jak Možda. Jo, jinak benzínky jsou podle ratingu, když máte jiné, tak je to úplně nejlevnější a třeba osmička to už je jako celkem hard, to už zaplatíte fakt balík peněz. Ale vidíte, rating jedna. Takže za půlku nádrže se vám několik dáme, ale to bude kolem 60 dolarů, myslím. To je dokonce 70, no ale vidíte, že
Na to, co tady vyděláte, tak to je vlastně zadarmo. Vyděláváte tady i za malý vzdálenosti třeba 8 000. Ale vyplatí se jezdit prostě větší vzdálenosti za víc peněz a to jezdíme i my. Teda když se to vyvedeme. Přesně tak, přesně tak. A teď jsem zrovna natankoval a rate benzínky se zvýšil na 2. No, taky. Já nevím, co tady nacvičuje ten Bruno. Na Bruno. Ten, no. Ten jde za tebou. A teď... Může on tam předtím stál u té benzínky. Jo. Takže teď je ferry, což je vlastně ten trajekt, tak je teď v Los Santos, takže pokud se teď rozjede do Wet County, tak možná aj chytíme ten most, ale to asi ne. Já myslím, že ne, ale ten než se rozjede. No, on tam má asi 40 sekund herních na to, než jo, teď i zrovna jede. 40 herních minut, jinak v reálu to vlastně herní hodina je reálná minuta. A teď se zrovna zvedaly ty zábrany, takže teď se zvedne i mod vlastně, ale už to nevidíte, už je to daleko. A ten track vlastně se s ním dostanete do Los Santos, že to nechcete objíždět jako takovou dálku. Jinak já trošku budu s rozestupem, protože ti to lítá nehorázně. Tady vlastně radar není, tady si vždycky to říkám, jestli to není radar, vždycky si uvědomím, že tady není. Mhm, já můj skill řidičský. Ano. Navlásíme crash. A já si to tady takhle opravím tady bokem a dáme asistenci dneska, nebo taky repair, to je na stejno. Jiné na vetkauty a iPort místo doleva na trajekt pojedeme doprava. To jsem tam už byl a já jsem se hodně zajel minule. Dobře ti tak. Jo, jinak brzdí na tamtom, jo, tam ti to skurví nárazník lehce. Tady ten nájezd na tento kopce, takže to je strašně pomalu, abych... Já nemůžu mít rozbitý nárazník, já to musím nedopravit. Já taky. Bacha, naproti jde ta Bruna. Oh. Počkej, to bylo jako tak rychle, jo, to nás hodně teda rychle předjel, to dělat. Mě by zajímalo to, kdy to objelo, to. Zde on byl někde tady jenom, ale jakože by, jo, on tady možná nabíral, tady se zase, to vypadá jako, že by tady nabíral spíš a se destinace. Jinak když vozíte právě tady s tím tankrem, tak máte destinace a napřed naložíte v nějakým, prostě nějaký rafinery a rozvážíte v různých benzínkách a jsou za to asi 20 000 za 5 destinací. Bacha naproti jede. No, taky mu to skáče. Doleva teď, co? Ne, doprava, ještě. Doprava. Doprava? Jo, doprava. Já jsem tady doprava snad ještě ani neodbočoval, hele, abych ti pravdu řekl. Ale jako vykládá se tam dobře, už jsem tam několikrát byl, takže... Tady radar není žádnej? Ne. Vlastně, že na to letiště není žádnej, takže pohoda. Pojď. Jinak radar jsem si pamatovat, no, jiná možnost tady není si nějak jako... Nebo jako si můžete vidět samou mapu a zvýraznit si je na mapě, ale... asi tak. Jo, teď tady přejdeme most, je tady nějaký kolega opět. A tohle asi bude poslední zakázka, když tak pokud se teda vám to bude líbit a natočíme druhý díl. Tak aspoň určitě natočíme druhý díl. A... Jo. Jo, už teď nějak... Po mostu? Jo, na most vlastně, no, na levo. Mhm. Tak, jinak tady existuje takový skvělý příkaz time. Protože já jako tady nemám pod zrovna nikdy mobil, jsem se někam dal zase, protože to můžete zjistit kolik hodin. Ale musíte se to nastavit. Teď někde. V preferencích. To bylo, nevím. Jo, vidíte napravo runway už. A vyjíždíme do letiště. Protože ono by si z určitého hlediska, aby to bylo nudné jezdit jenom po základním mapě, tak proto udělali víc ostrovů, aby to tak nudnější nepřipadalo, ale já myslím, že i tak, kdyby se jezdil jenom po San Andreas, tak by tohle nebylo ani tak špatný. Tak, vykládáme teda poslední náklad v tomto dílu. Nevím, jestli... Nějaká velká runway, ne ty vole. Tak jako pro ty méně zkušený možná, jako, je to možná i dobrý. No to ano, zase. Máme teda dohromady 18 800, ne, 18 900 dohromady, další velký prachy,
Jinak jako si to můžete třeba i velký prachy nechat u sebe, nikdo vás nezabije, takže je to úplně v pohodě. Zase jsem si nárazný. Alfa Bravo Charlie Delta Echo Foxtrot. Admins? Lomeno admins. Budu chytrej. Aha, tak ne. Pořád tu není. Jinak jestli si chcete zahrát, tak mi klidně napište na Skype. Můžeme si zavolat i dokonce, ale jako takhle spíše jenom ve dvou. Je to prostě nejlepší. Tak jo, já se s váma loučím. Co tak něco můžu říct na závěr? No, jasně. Čauko! Dejte nám odběr, like, koment a u dalšího dílu se na vás budeme těšit, tak čau.